Miloš Hubáček, boj o Filipíny. Část šestá. Spojenecké velení se snažilo, aby skutečné cíle operace zůstaly co nejdéle utajeny. K okamání Japonců proto vysalo k ostrovu Markus v Boninském souostroví zvláštní operační skupinu tvořenou třemi těžkými křižníky a šesti torpédoborci pod velením kontraadmirála Elena Smise. 9. října, v době, kdy se 38. svaz směřující k nacházel 200 mil jihozápadně od Bonin, tato skupina napadla palbou svých děl Markus. Japonci měli nabít dojmu, že spojenci zaútočí proti Boninám a v prvním brodění dojde právě na Markusu. Třeba říci, že lesce nezdařila. Japonci akci skupiny kontraadmirála Smise nepovažovali za předzvěst vážného ohrožení Boninského souostroví. Nicméně ve stejné době došlo k náhodné události, která málem způsobila, že Tokio zahájilo akce podle jedné z verzí strategického plánu SHOW. V ranních hodinách 9. října americký bombardér který vzlétl z letiště na Tinianu v Marianách k pravidelnému hlídkovému letu, sestřelil poblíž vulkánových ostrovů japonský průzkumný letoun se základny Kanoja na jihu ostrova Kyushu. Japonský pilot nestačil ohlásit, že je napaden hlídkujícím nepřátelským bombardérem a když už se neozval, velitel námořní oblasti v jihozápadní části Kyushu došel k závěru, že mohl být sestřelen pouze letouny z nepřátelských letadlových lodí. A protože přítomnost nepřátelských letadlových lodí v prostoru západně od vulkánových ostrovů nevěstila nic dobrého ani pro nejjižnější japonský ostrov Kyushu, ani pro blízké souostroví Ryukyu, nařídil námořním silám celé oblasti pohotovost. Dál se nic nedělo neboť japonské vrchní velení váhalo zahájit rozsáhlé operace na základě informace jen o jednom zmizelém letounu. Vzhledem ke špatným povětnostním podmínkám ochromujícím letecký průzkum, Japonci o pohybu 38. svazu sice nic přesného nevěděli, ale když následujícího dne napadl souostroví Ryukyu, bylo zřejmé, že úplně zaskočit se je nepodařilo. Naštěstí se ukázalo, že moment překvapení nebyl pro zdar operace rozhodující. Za rozbřesku 10. října vzlétly spalu palu lodí stíhačky a bombardéry k prvním náletům na cíle na ostrově Okinawa a na několika menších ostrovech Ryukského souostroví. Do setnění provedli 1400 vzletů. Velký počet nepřátelských letounů byl na okinavských letištích zničen ještě na zemi Pumavy a palbou leteckých kanónů a kulometů. Útoky postihly i letištní a přístavní zařízení a nepřátelská plavidla. Celkově američtí piloti hlásili zničení 111 japonských letounů a potopení 40 lodí a 41 malých plavidel. Američané ten den ztratili 21 letounů, ale jen pět pilotů a čtyři muže osádek. Záchranné akce byly totiž organizovány tak dokonale, že většina sestřelených letců byla pro ten účen speciálně vyšleněnými plavidly a létacími čluny rychle nalezena a odvezena do bezpečí. Například jen ponorka Sterlet, křižující u břehu Okinavy, jich zachránila šest. Za celé trvání války v Tichom moří se dosud nikdy s výjimkou ponorek a letadlové lodi Hornet, která v dubnu 1942 přepravila k japonským břehům skupinu letounu podplukovníka Dulitla k náletu na Tokio, nepřiblížila americká bojová plavidla tak blízko k domácím japonským ostrovům, jako to nyní učinil Holzyho 38. operační svaz. Japonci reagovali na tento odvážný průnik do vnitřní zóny své obrany rozhodnutím nasadit k jeho odražení veškeré letecké síly, které byly sto schromáždit. Velitel spojeného loďstva, admirál svému Toyoda, se zdržoval 10. října ráno nad Chajvanu a tam také obdržel zprávu o nepřátelských náletech na Okinavu. Na velitelství spojeného loďstva v Hyoshi nedaleko Tokia převzal náčelník štábu loďstva viceadmirál Ryunosuke Kusaka za Toyodovi nepřítomnosti plnou odpovědnost a již 9 hodin 25 minut uvedl do pohotovosti letecké základny japonského vojenského námořnictva tak, jak stanovili plány Sho 1, tedy útok na Filipíny a Sho 2, útok na Tchajván. O pět minut později nařídil veliteli druhé letecké flotily námořního letectva, jejíž operační oblast zahrnovala jižní část ostrova Kyushu, souostrovy Ryukyu a Tchajvan, viceadmirálu Shigurovi Fuku Domenu, aby svými lepouny napadl ať zničil nepřítele. Až poté admirál Toyoda rozhodl, že další obrané akce, o kterých předpokládal, že jsou počátečními stady konečné, rozhodující bitvy, bude řídit sám ze svého dočasného tchajvanského velitelství. Nebylo pochyb, že po Okinavě bude cílem mohutného uskupení nepřátelských letadlových lodí právě tchajvan. Byl to správný odhad. Ale admirál Holzy před útokem na tchajvan ještě hodlal napadnout důležité japonské letiště Apary na severním pobřeží Luzonu. V radních hodinách 11. října americké letadlové lodi doplnili palivo z cisteren 12 tankerů a krátce popolední 61 letounů dvou operačních skupin vzlétlo proti 323 mil vzdálenému apary. Nálet se setkal s minimální obranou, o čem svědčí fakt, že, sedmi, že ze sedmi ztracených amerických letounů pouze jeden byl sestřelen nepřítelem. Ostatní měli na svědomí operační závady různého druhu. Na Apari bylo zničeno 15 japonských letadel a během dne se americká stíhací ochrana ještě tři nepřátelské bombardéry. Jeden z nich dokonce už ve vzdálenosti 25 mil od plavidel operačního svazu. Byly to první pokusy napadnout svaz v souladu s rozkazy admirálu Kusaky a Toyody. Admirál Holzy však s výsledkem útoku na Apary příliš spokojen nebyl. Zdá se mu hubený, předpokládal, že způsobí nepříteli daleko větší ztráty. Později s trochou lítostí prohlásil, že měl napřed udeřit nad Chajvan, neboť to, čeho bylo dosaženo při náletu na Apary, nebylo nic významného. A Tchajvan dostal zbytečně jeden den navíc přípravě obrany. V odpoledních hodinách po skončení operace proti Apary byly znovu doplňovány zásoby paliva. Současně byly na palubě těžkých letadlových lodí přemístěny ze tří doprovodních letadlových lodí zvláštní, možno říci, materiálně zásobovací skupiny nové letouny. Náhrady za poskožené nebo zničené. V noci z 11. na 12. října průl 38. operační svaz rychlostí 24 uzlů na severozápad do prostoru 50 až 90 mil východně od Chajvanu. Odtud měly být po následující tři dny vedeny nepřetržité údery k ochromení značných japonských leteckých sil soustředěných na tomto velkém ostrově. Do blízkosti Tkajvanu 38. operační svaz dorazil v časných ranních hodinách. Protože tentokrát již byla jeho plavba sledována nepřátelským leteckým průzkumem, admirál Holzy očekával, že ještě za tmy budou jeho lodi, napadeny. Nestalo se však. V 5 hodin 44, hodinu před svítáním, opustili letové paluby první vlny amerických stíhaček. Jejich úkolem bylo rozvrátit a zničit stíhací ochranu Tchajvanu a blízkých peskadorských ostrovů, získat nadvládu ve vzduchu a tím připravit cestu bombardérům. Po celé tři dny, co palubní letouny 38. svazu zlétaly proti Tchajvanu, trvalo počasí ideální pro útočné letecké operace. Byla dobrá viditelnost, dostatečně silný vítr usnadňoval start a přistávání. A mraky táhnoucí se po oboze skýtaly útočícím letounům vítaný úkryt. Takže ve většině případů je japonští protiletadloví dělostřelci spozorovali až na poslední chvíli. Nálety proti Okinavě a zejména proti Tchajvanu byly nejmocnějšími údery provedenými palubními letouny za celé trvání druhé světové války. Ale i Japonci nasadili k obraně všechny síly, které měli v tomto prostoru k dispozici a výsledkem bylo jedno z největších střetnutí letounů z letadlových lodí s letouny startujícími z pozemních základen, jaké bylo v Tichomoří zaznamenáno. Jen první den útoku nad Chajvan provedli američané 1378 letů, na kterých se podílela letadla z lodí všech čtyř operačních skupin 38. svazu. Skupina 38.2 kontraadmirála Geralda Bogena se zaměřila na severní část ostrova. Skupina 38.3 kontraadmirála Frederika Shermana na jeho střední část, skupina 38.1 viceadmirála Johna McCaina na jich ostrova a skupina 38.4 kontraadmirála Ralfa Davisna na oblast Tanka a na jeho západní pobřeží. Přestože podle admirála Holzeje Útokem na Apari získali Japonci celý den přípravě obrany Tchajvanu, nemohli této výhody náležitě využít. Převaha na straně útočníka byla příliš veliká. Jak již bylo řečeno, nejdříve bylo třeba paralizovat japonskou stíhací ochranu. Když se americké palovní stíhačky objevily nad ostrovem, radarem v čas varovaní Japonci již měli ve vzduchu desítky letounů a na obloze se rozpoutala nelítostná bitva. Odehrávala se i přímo nad velitelstvím viceadmirála Fukudomeho v Takau. Viceadmirál její průběh napětě sledoval a když se v plamenech řítili k zemi první sestřelené letouny, natřeně vykřikl výborně, obrovský úspěch. Jenže při pozornějším pohledu však zjistil, že padající letouny nejsou označeny americkými hvězdami, ale japonskými rudými terči. Později Fukudome napsal, naše stíhačky nepředstavovaly nic jiného, než spoustu vajec vržených proti kamenné zdi nezničitelných nepřátelských formací. Už první den náletu nad Chajvan znamenal pro Japonce pohromu. Hned při počátečním raním úderu přišli asi o jednu třetinu letounů své stíhací ochrany když přilétala nad ostrov druhá vlna amerických stíhaček a bombardérů, Fukudomemu zbývalo jen kolem 60 bojeskopných stíhaček a když se objevila třetí vlna, ze vzletových drah už nebyla schopna odstartovat ani jedna. Těžké škody byly způsobeny i na pozemních zařízeních. Například Fukudomeho velitelství bylo zničeno. Také američané měli značné ztráty, které první den činili 8,40 letounů ale za tuto cenu dosáhli naprosté vzdušné nadvlády nad oblastí Tchajvanu, zabezpečili severní bok nadcházející lajecké operace a zcela zdecimovali letecké skupiny narychlo sformované nepřítelem ze záloh námořního letectva. Japonci se nejen pokoušeli o zoufalou obranu Tchajvanu, ale snažili se i napadnout lodi 38. operačního zvazu. Po celý den kolem nich kroužily průzkumné letouny, a v 7 hodin večer zautočila formace středních dvoumotorových bombardérů typu Mitsubishi G4M2 ve spojeneckém kódu nazvaná Betty, vyzbrojených torpédy. Tyto letouny náležely k elitní formaci nazvané Útočný sas T. T znamenalo tajfun. Fukudome do svazu T se základnou na ostrově Kyushu vkládal velké naděje. Jeho velením pověřil zkušeného letce, námořního kapitána Shuzo Kunoa a svaz měl být po intenzivním výzviku nasazen právě proti nepřátelským hladinovým uskupením. Celkové a prakticky neřešitelné potíže japonských ozbrojených sil, které ve druhé polovině roku 1944 už katastrofálním způsobem podvazovaly jejich bojeschopnost, se naplno projevily i pokud šlo o svaz T. Polovina pilotů svazu přišla z pozemního letectva. Nad mořem operovali jen několik měsíců a výsledky jejich prvního nasazení byly pro viceadmirála Fukudomeho velikým zklamáním. Při útocích na 38. operační svaz, které 12. října trvaly přestávkami až do půlnoci, svaz T ztratil 42 letounů a nedosáhl prakticky ničeho. Většina bombardérů byla sestřena stíhací ochranou jiné zničila intenzivní protiletadová palba z palub napadených lodí. Příštího dne 13. října zlétla první vlna amerických letounů k dalšímu náletu v 6 hodin 14 minut, půl hodiny před rozbřeskem. 38. operační svaz se v tu dobu nacházel ve vzdálenosti asi 70 mil severozápadně od Kajvanu. Po prakticky úplné likvidaci japonské stíhací ochrany měly nyní americké bombardéry možnost naplno udeřit na letišní zařízení, opravny, sklady pohoných mod a pumami i palovními zbraněmi ničit letadla, která zůstala roztroušena na hlavních i pomocných drahách. Tento den provedly palovní letovny 974 vzlety. Za soumraku, když na palubu letadlové lodi Franklin v operační skupině 38.4 přistávali poslední vracející se letouny, Přiblížili se čtyři nízkoletící a proto radarem neohlášené japonské bombardéry Betty. Všechny čtyři zaútočili na Franklin. První byl sestřelen spojeným úsilím protiletelové palby a pilota jedné z amerických stíhaček, která přerušila již započatý přistávací manévr a vrhla se na nepřítele, druhý zničila palba kanónů a velkorážních kulometů doprovodných plavidel, třetí, poté co svrhl torpédo, doslova ovlas minul příď letadlové lodi a zřítil se do moře provrtán bezpočtem projektilů. Velitel Franklinu, kapitán Schumacher, bleskodychle nařídil strojovně plný zpětný chod, díky čemuž velká letadlová loď zpomalila natolik, že nebezpečně přesně zamířené torpédo neškodně projelo před její přídí. Čtvrtému japonskému bombardéru se totiž podařilo svrhnout torpédo, které proklouzlo pod zádí Franklinu. V tu dobu však už za smrtelně zasaženého letounu šlehaly plameny a jeho pilot nasměroval hořící stroj přímo na letovou palubu. Bombardér narazil na ocelové pláty, sklouzl po nich a jako planoucí pochodeň přepadl přes převy paluby a zmizel v moři. Letadlová loď Franklin přežila nálet nepřátelů jen s malým poškozením. Mnohem hůř však byl postižen nový těžký křižník Canberra z operační skupiny 38.1 viceadmirála McCaina. 18 hodin 35 minut na McCainovu operační skupinu zautočilo 8 nepřátelských torpedových bombardérů. Podobně jako v případu náletu na Franklin, přilétali jen pár metrů nad hladinou a radiolokátory je včas neohlásili. Přestože protiletadlová palba jich dokázala šest zničit dřív, než mohly plavidla skupiny ohrozit, jednomu ze dvou zbývajících se podařil zásah, na který mohla být osádka opravdu hrdá. Svržené torpédo narazilo do trupu Canberry v prostoru mezi dvěma kotelnami a na neštěstí pod spodním okrajem pancéřového pásu. Exploze vyrvala v boku lodi velký otvor a na místě zabila 23 námořníků. Plameny vyšlehly až do výše 100 žárů valící se voda zaplavila obě strojovny a zadní kotelnu a než se záchaným četám podařilo ostatní části podpalubí vodotěsně uzavřít, vniklo do nitra křižníku na 4,5 tisíce tun vody. Loď se zastavila a bylo naprosto zřejmé, že i když se nepotopí, vlastními silami do bezpečí odplout nemůže. Okamžitě byl informoval velitel lodstva admirál Holzy takové situaci, kdy loď byla těžce poškozena a ochromena pouhých 90 mil od pobřeží nepřítelem obsazeného Tchajvanu a stovky mil od domácích základen, přicházelo v úvahu v podstatě jediné řešení – potopitý. Ale admirál Holzi učinil překvapivé a odvážné rozhodnutí, když přikázal křížník odtáhnout a záchranou operaci krýt dalšími předtím neplánovanými nálety na Tchajvan. A takyž 10 minut poté, co se od, do trupu Canberry zabořil torpédo, vydal velitel operační skupiny 38.1, viceadmirál McCain, rozkaz, aby Vyčita, další těžký křížník skupiny, vzal Canberru do vleku. Na Vyčitě se ujal řízení záchranných prací korvetní kapitán Richard Edwards. Loď byla vybavena vším potřebným, včetně 275 metrů dlouhého a 3 cm silného ocelového vlečného lana, lany z manželského konopí různé síly a délky, navijáky, vyvazovacími vlečnými lany klíny a brzdami. Dobře vysvědčená posádka pracovala rychle. Protože již byla tma, přípravné práce trvaly jen 20 minut a v 19 hodin 28 minut se výčita opatrně přiblížila k návětrné straně Canberry. Teď bylo nutno přetáhnout vlečné lano. Vítr, dosahující rychlosti 40 km za hodinu, vzdouval vysoké vlny. Obě lodi se zvedaly na jejich hřebenech, aby v zápětí, aby v zápětí prudce klesaly zahaleny vodní tříští. Z paloby Canberry vystřelili na vyčitu úvazné lano, které tam pracovnice ta připojila k 11 cm silnému konopnému vodícímu lamnu, s jehož pomocí mělo být na Kenberu přetaženo ocelové vlečné lano. V tom okamžiku však náraz vln obě plavidla od sebe odhodil, lano na vyčítě se vysmeklo skladek a vrhlo tři muže posádky na ocelové pláty paluby a proti palubním nástavbám. Všichni tři utrpěli vážná zranění. Po velkém úsilí se nakonec podařilo přetáhnout jak vodící, tak i ocelové lano a to upevnit ke kotevnímu řetězu poškozené lodi. Ve 21.12. Canberra signalizovala na vyčitu, že je připravena. Vyčita se dala nesmírně opatrně do pohybu. Ocelové lano se odvíjelo a v 21.45 nový signál z Canberry oznamenal, že pluje. Rychlost se pomalu zvyšovala a vyčita zvolna obracela na jihovýchodní kurz. Manévr byl dokončen krátce po půlnoci a v jednu hodinu již obě lodi pluly rychlostí 3,8 uzlu. Přestože to nebyla rychlost zaručující, že během následujících asi 20 hodin se dostanou z dosahu nepřátelských letounů startujících z pozemních základen, i tak neustále hrozilo, že se vlečné lano přetrhne. Příď Canberry se na neklidné hladině zvedala a ponořovala. Vlečné lano se v jednom okamžiku napnulo jako struna, v následujícím povolilo a znovu se prudce napínalo. Až když dal velitel Canberry uvolnit dalších téměř 130 metrů kotevního řetězu, na kterém bylo upevněno, situace se zlepšila a bylo možno dokonce zvýšit rychlost na čtyři uzly. Stále však trvala nejistota – zda nedojde k nepříjemnému překvapení. Zásah zasáhl viceadmirál McKay a přikázal, aby na pomoc připula vlečná loď Munzi, která se od 8. října zdržovala s další vlečnou loď Pouní ve skupině cisternových lodí. V ranních hodinách 15. října víte, naštěstí na ustával a moře se sklidnilo. Canberra mohla bez potíží navinout svůj kotevní řetěz, Odpojit vrčné lano Vichity a upevnit lano Munzi. Mun v 7 hodin ráno se Vichita vzdálila a péči o Kenberu převzal munzí. Aby umožnil otažení Kenbery z nebezpečných vod, nařídil admiral Holzy pozdržet odplutí 38. svazu od Trajvanu a provést 14. října další nálet na ostrov. Podílelo se na něm 146 palubních stíhaček z nichž během nebylo 17 ztraceno, a 100 bombardérů, z nich se na mateřské lodi nevrátilo šest. Současně opětovně zaútočilo v ranních hodinách menší uskupení stíhaček operační skupiny 384 na letiště Apari a Laoak na severním Luzonu. K podpoře údelů zasovaných nepřátelským základnám palubními letouny 38. svazu vyslal velitel 20. letecké armády, generálmajor Curtis Lee Mai, ze spojeneckých letiš Číně 109 létajících superpevností B-29 s úkolem bombardovat nad Chajvanu oblast Taká, ve které se nacházelo největší letiště a zároveň i velitelství druhé letecké flotily. Japonci, přestože na ně již třetí den dopadala rána za ranou a utrpěli obrovské ztráty, se zoufale pokoušeli o odvetu. V době, kdy letouny tří operačních skupin 38. svazu útočili na Tajvan a na Luzon, čtvrtá skupina viceadmirála McKayna zaujala postavení v severní části operačního prostoru svazu, aby vytvořila hráz proti případnému pokusu nepřítele napadnout z tohoto směru pomalu se sunoucí Kenberu. Těsně před setměním zautočilo na McCainovu skupinu kolem 15 dvoumotorových bombardérů Nakajima P1I ve spojeneckém kódu FREN, vyzbrojených torpédy. Jeden z nich pronikl až k lehkému křižníku Houston a jeho torpédo v 18 45 minut zasálo křižník ve střední části trupu na pravoboku. Poškození byla horší než předešlého dne u Canberry. Strojovny Houstonu byly téměř okamžitě zaplaveny, loď plula ještě několik set metrů se trvačností, pak se zastavila hluboko zabořená do temně zelených vod oceánu a zdálo se, že nebude trvat dlouho, než se rozlomí a zmizí pod hladinou. Okamžitě se přiblížili dva torpédoborce, připraveny převzít její posádku. Na mustek Houstonu docházeli kapitánu Bérencovi tak alarmující zprávy o rozsáhlých škodách, a hrozícím nebezpečí potopení, že v 19 hodin 33 minut oznámil viceadmirálu McCainovi, že hodlá vydat rozkaz k opuštění lodi. Viceadmirál souhlasil a posádka začala křižníko kopouštět. Ve 20 hodin 20 minut se však situace natolik vyjasnila, že kapitán Bérens přecijen jen usoudil, že je možno loď zachránit. Rozkázal přerušit odchod posádky, a signoval McCainovi žádost, aby dokonce, aby byl Houston vzat do vleku. McCain v zápěti nařídil kontraadmirálu Wilcemu, veliteli skupiny těžkých křižníků, aby se tohoto úkolu ujal těžký křížník Boston. Zpočátku se zdálo, že snížená intenzita větru a úměrně tomu sklidněné moře ulehčí přetažení vlečného lana, že nepůjde o tak obtížnou operaci jako v případě Canberry, Objevily se však těžkosti jiného druhu. Boston měl připraveno vlečné zařízení na pravé straně zádi a hodlal se přiblížit k levoboku Houstonu, k jeho závětrné straně, a odtud přetáhnout lano. Ukázalo se však, že to je vzhledem k naklonění Houstonu neproveditelné. Boston proto musel zaujmout nové postavení na návětrné straně poškozeného lehkého křižníku a přemístit lečné zařízení na levou stranu své zádi. Operaci stěžovala naprostá stma. Když Boston prováděl přibližovací manévr, při něm se snažil dostat záď, co nejblíže přídi Houstonu, a nebylo z jeho velitelského můstku vůbec Houston vidět. A pokyny kormidelně a strojovně mohl kapitán Herman vydávat pouze na základě informací, které dostával telefonem ze stanoviště na zádi. Nakonec bylo ve 23.20 lano přetaženo a upevněno. Potíže však neskončily. Ještě bylo nutno Houston, zatížený tisíci tun mořské vody a směřující přídi na severozápad, obrátit na jihovýchodní kurz a manévr navíc provést za nepříznivého jihozápadního větru. Obrad byl dokončen až ve 3 hodiny ráno 15. října. Teprve poté se obě lodi spojené s silným ocelovým ladem vydali rychlostí 5 až 6 uzlů na nebezpečnou plavbu. Brzy však bylo třeba vyřešit ještě jeden problém. Ocelové vlečné lano nebylo dostatečně dlouhé, aby si při obrovské zátěži udrželo žádoucí pružnost. Houston je musel proto, prodloužit uvolněním téměř 120 metrů svého kotevního řetězu. Admiral Holzin dobře věděl, jak nesmírně riskantní rozhodnutí učinil, když přikázal, aby dva křižníky nacházející se ve stavu, který plně opravňoval jejich opuštění a potopení, byly odtaženy od Tchajvanu k tisíc mil vzdálenému atolu Ulity. Ale když se tvrdohlavý a neústupný velitel třetího rodstva jednou rozhodl, učinil vše proto, aby nemusel přiznat nezdar. Z lehkých křižníků Santa Fe, Birmingham a Mobil a osmi torpédoborců vytvořil pod velením kontraadmirála Rolence Dubose zvláštní operační svaz, který pověřil doprovodem obou vlečených lodí. Zároveň v odpoledních hodinách 15. října vyčlenil z operační skupiny 381 dvě lehké letadlové lodi Koupens a Kebot, jeden těžký a jeden lehký křižník a čtyři torpedoborce a dal jim za úkol Kenberu s Houstonem a jejich doprovod ochraňovat před nepřátelskými leteckými útoky. Mezi 10. a 11. hodinou dopolední 16. října dorazila vlečná loď Pouný aby od těžkého křižníku Boston převzala další starost o Houston. Při přepojování Vlečného lana však došlo k nehodě, kdy byl Houston vlnami vržen na Vlečnou loď a svou pravou kotvou roztrhl okraje její paluby v délce dvou metrů. V odpoledních hodinách 16. října již obě Vlečné lodi s poškozenými křižníky na lanech mířily rychlostí 3,5 uzle na jihovýchod. Malá rychlost obou dvojic působila značné problémy plavidlům svazu kontradmirála Dubose, která se na jedné straně od nich nesměla příliš vzdálit a na druhé straně sama musela udržovat značnou rychlost. Při zpomalení se totiž mohla stát snadnou kořistí slídících nepřátelských ponorek. Duboseovým křizníkům a torpedovorcům ne nezbylo, než za neustálých změn kurzu kroužit kolem Canberry a Hrůstnů rychlostí 12 uzlů a když zrozilo nebezpečí nepřátelského leteckého útoku, obeplouvali je po kruhovité dráze rychlostí 15 uzlů. Od první chvíle, kdy 38. operační svaz zautočil na Okinavu a stejně tak i později za náletu na Luzon a Tchajvan, se japonské letectvo opakovaně pokoušelo Helziho, ho lodi napadnout. Hlášení vracejících se pilotů hovořila o rozsáhlých škodách, které nepříteli způsobili. Letci vzrušeně popisovali potápějící se a hořící letadlové a bitevní lodi, křižníky a torpédoborce. Podle nich byl 38. operační svaz úplně zdecimován a jeho rozptylné zbytky ve zmatku odplouvaly. Skutečnost samozřejmě byla úplně jiná. Většina japonských pilotů, kteří vzlétali proti 38. svazu, se vůbec nemohla rovnat zkušeným a dobře vycvičeným letcům bojujícím v počátečních fázích války nad Pearl Harborem a nebo nad Indickým oceánem. Prošli jen krátkým a zcela nedostatečným výsvíkem. Někteří z nich dokonce poprvé letěli v bojové formaci a mnoho jich vědělo o leteckém boji jen to, co viděli při promítání instruktážních filmů. O mnoho lépe na tom nebyli ani piloty, piloti Fukudomého speciálního útočného zvazu Typhoon. Přestože se viceadmirál velmi snažil zaměřit náplň jejich výcviku k přípravě útočných akcí za noci a za špatného počasí, plně si totiž uvědomoval, že úspěšných náletů na letadlové lodi třetího lodstva při jejich obrané kapacitě nebudou nebudou jeho piloti za denního světla schopní, výsledky byly chabé. Jim chyběly základní zkušenosti a jak sami Japonci přiznávali, jen málo kdo z nich dokázal rozeznat nákladní loď odbitevní. To platilo zejména o pilotech, kteří přišli z armádního letectva. A tak jednak neskušenost, ale i zrušení nováčků vedli k přehnaným dvezením o těžkých úderech, které nepříteli zasadili výbuchy pům v blízkosti napadených lodí nebo záblesky u ústí protiletadlových děl pokládali za zásahy a každý takový zásah samozřejmě považoval, považovali za smrtelný. Gejzíry vody vzednuté po dopadu vlastních sestřelných letounů zaměňovali za potápějící se loď a když se ve tmě zmizelo na hladině nějaké světlo, z šlo o rychle uhašený požár na některém plavidle nebo o hořící zřízený japonský, zřícený japonský letón, měli za to, že šla ke další nepřátelská loď. Císařský hlavní stan tato neověřená hlášení nekriticky přijímal a na jejich základě vydával komuniké o velkých vítězstvích svého letectva, která tokijský rozhlas hlasně vytruboval do celého světa. Admiral Holsey a jeho štáb japonské informace o potopení všech amerických letadlových a většiny bitevních lodí, křižníků a torpedoborců pozorně a s pobavením sledovali. Při poradě na palubě vlajkové lodi New Jersey po zhodnocení hodnocení celkové situace se Holsey rozhodl nastražit na nepřítele pas. Nařídil, aby se 15. října operační skupiny 38.1 a 38.4 přesunuli dál na jich a znovu napadli cíle na Luzonu. Dvě lehké letadlové lodi i nadále zůstaly v blízkosti poškozených křižníků a chránili je. A operační skupiny 38.2 a 38.3 s pěti těžkými letadlovými loďmi, aby zaujali postavení východně od vlečeného Houstonu a Canberry. Věřil, že Japonci v domnění, že hlavní síly 38. operačního svazu jsou zničeny, budou chtít oba ochromené křižníky i jejich doprovod poslat ke dnu. A proto proti ním vyšlo své hladinové loďstvo. V tom okamžiku zasáhnou stovky palubních letounů operačních skupin 38.2 a 38.3. Holzy se nezmílil. V pozdních odpoledních hodinách 14. října nařídil velitel spojeného loďstva, admirál svému Toyoda, viceadmirálu Fukudomemu, aby napadl zbytky uvozovkách amerického loďstva veškerými leteckými silami, které má. Současně přikázal veliteli druhého úderného svazu křižníku a torpedoborců, viceadmirálu Kiyohidemu Shimovi, aby vyplul z kotviště ve vnitřním moři a zničil nepřátelská plavidla, která uniknou leteckým útokům. Toyoda tedy učinil přesně to, co Holzy předpokládal. Spojenecká odposlechová služba Toyodovu depeši kontraadmirálu Šimovi zachytila, rozšifrovala a admirál Holzy byl o jejím ob... obsahu okamžitě informován. Domnívaje se, že Japonci vrhnou do boje podstatnou část svých hladinových sil, neprodleně oznámil generálu McArthurovi, že se při vylodění na Lajet, plánovaném na 20. října, bude muset s největší pravděpodobností obejít bez podpory 38. operačního svazu. Naskytala se reálná příležitost s konečnou platností rozdrtit jádru nepřátelského loďstva a to Holzi považoval za svůj úkol číslo jedna. V 8 hodin ráno 15. října viceadmirál Fukudome obdržel zprávu, že na letiště v okolí Manily znovu útočí americké palubní letouny. Byly to bombardéry a stíhačky operační skupiny 38-4 kontraadmirála Davisna. Z napadených letiš pod tím vzlétlo 50 až 60 japonských sníhaček, z nichž většinu američtí piloti se střelili. Když Fukudome dostal přesnější informace o pozici nepřátelské operační skupiny, nacházela se ve vzdálenosti 240 mil od Manily, vyslal proti ní menší uskupení stíhačů a lehkých bombardérů. Asi v 1046 již měli Japonci americké lodi na dohled a okamžitě zaútočili z důvodů, které dostupné prameny dostatečně neobjasňují, nebyla těžká letadlová loď Franklin ve stavu plné bojové pohotovosti a náled zastihl její protiletadlovou obranu nepřipravenou. Přítomnost nepřátelských letounů ohlásila hlídka až v okamžiku, kdy tři střelhavé bombardéry typu Aichi D4I ve spojeneckém kódu Judy již byly prakticky nad lodí. Zalarmování protiletadoví dělostřelci zahájili palbu ze všech hlavních a dva bombardéry se jim podařilo sestřelit těsně před svržením pům. I třetí byl zasažen palbou 40 mm kanonu ve vzdálenosti asi 200 metrů od levoboku a skončil v moři, ale jeho puma explodovala na palubě Franklinu. Poškodila jeden z výtahů vyvážejících z podpalubních hangárů letadla tři muže posádky zabila a dvanáct zranila. Škody naštěstí nebyly velké, ale jak vejtel Franklinu, kapitán Showmaker, tak kontraadmirál Davison okamžitě učinili přísná opatření, aby k podobnému překvapení již nemohlo dojít. Ve dvě hodiny odpoledne odstartoval z letiš Clark Field a Nichols Field na Luzonu dalších 90 letounů k útoku na Davisonovou skupinu. Jeden z bombardérů Judy pilotoval velitel 26. svazku námořního letectva, kontraadmirál Masafumi Arima. Přestože se důstojníci Šnábu snažili admirála od osobní účasti na odradit, Arima sundal z bluzy hodnostní označení, usedl do kabiny bombardéru a vyrazil v čele formace. Američané byli tentokrát dokonale připraveni a tak 19 nepřátelských letounů, včetně Judy kontraadmirála Arimy, se střelila stíhací ochrana a ostatní se vrátili na základnu, aniž byť se jednomu z nich podařilo natolik přiblížit k lodím oprašní skupiny, aby je mohli ohrozit. Nicméně v podání japonské propagandy se stal čin kontraadmirála Arimy hrdinskou legendou, podle nížšího lopa letoun dopadl v plamenech na palubu nepřátelské letadlové lodi a tím zapálil pochodeň, kterou převzali piloti kamikaze. Fanatici, kteří se v posledních měsících války vrhali v sebevražených útocích na paluby spojeneckých lodí s letouny naloženými pumami. A i když byl Arima spolu statečný muž, je pravda, že sice obětoval svůj život, ale neprostupnou stěnu nepřátelské obrany neprorazil. Ještě třikrát se 15. října pokusili Japonci napadnout skupinu lodí sousediných kolem dvou poškozených křižníků. První útočná formace, která vzletla ze základny Šinčíku, je vůbec se našla a když jí začalo docházet palivo, vrátila se. Druhá, startující z Okinavy, sice objevila McCainovu operační skupinu 38.1., ale byla s těžkými ztrátami odražena. Třetí uskupení nepřátelských letounů, vyslané pozdě odpoledne z Tchajmanu, se vrátilo poté, co se u velitelského bombardéru objevila porucha motoru. Viděna zničení ustupujícího a o záchranu se snažícího nepřátelského letstva byla pro císařský hlavní stan a admirála Toyodu příliš lákavá, než aby ji dokázali odolat. Výsledkem bylo vydání rozkazu nařizujícího viceadmirálovi Gisaburovi Ozavovi, velitelu prvního mobilního lodstva, aby poskytl k tomuto účelu spaloby svých letadových lodí kotvících ve vnitřním moři 150 letounů. Když 16. října v 9.20 japonský průzkumný letoun přesně označil pozici poškozených křižníků, vzlétlo proti ním z ostrova Kyushu 99 letadel, z toho asi polovina stíhaček a polovina bombardérů. Všechno to byly letouny viceadmirála Ozavy. Z důvodu, které nikdy nebyly vysvětleny, byl tento nálet odvolán. Pravděpodobně velitelstvem spojeného loďstva admirálem Toyodou. Týžden odpoledne ve 13.15 dostihla operační skupinu 38.1, která se v tu dobu blížila ke vjezdu do Luzonské úžiny severně od ostrova Luzon, silná formace 107 japonských letounů z tchajvanských letišť. Asi 41 jich se střelili stíhačky z letadových lodí Kebot a Kaupens, Japonci uváděli ztrátu 27 letadel. Ostatní se dali na ústup. Jen třem bombardérům se podařilo stíhací sonou proniknout a jeden z nich mířil ke křížníku Houston, taženému vlečnou lodí Pouný. Bombarder Fren, vyzbrojený torpédem, nezastavila ani zuřivá palba z paluby doprovodných plavidel a svíjícími motory se blížil k zádi křižníků. Na neštěstí 127 mm děla Houstonu, která by mohla letoun ostřelovat, dokud byl ještě ve značné vzdálenosti, byla vyřazena s činností poruchou v přívodu elektrického proudu. Námořníci proto v horečném spěchu přibíhali k 20 mm a 40 mm protiletadlovým kanónům na zádi a protože bez elektřiny nefungovalo ani automatické řízení palby, ručně otáčeli hlavně proti naletávajícímu letounu. Když byl Japonec asi půl kilometru od Justnu, svrhl torpédo. Poté ve výšce 25 metrů nad ladinou pokračoval několik set metrů v letu rovnoběžně s kurzem lodi, a nakonec byl přece jen zasažen a zřítil se do moře. Houston neměl nejmenší možnost se dobře zamířenému torpédu vyhnout. Narazil, narazilo na záď a ozval se mohutný výbuch. Expoze zcela zničila hangár průzkumného letounu, těžký kryt hangáru vymrštila do výše 30 metrů a v podpalubí prorazila řadu vodotěsných propa, pro překážek. Přepážek. Již při prvním zásahu před třemi dny vnikla do podpaloby spousta vody, nyní se valila dovnitř další. A než se záchranným četám podařilo trhliny v trupu uzavřít a začít s očerpáváním, celkové množství dosáhlo 6300 tun. Ještě nikdy předtím se nestalo, že by takto zaplavená loď přežila. Díky dokonalé organizaci záchrany prací, fantastickému úsilí posádky, a pomocí doprovodných plavidel se to podařilo. Hned po zásahu signalizovala na Houston vlečná loď Pauný: Zůstaneme s vámi. Malé vlečné plavidlo skutečně plnilo svůj úkol až na samou hranici možností a míli za míli táhlo těžce zraněný křižník z dosahu dorážejícího nepřítele. Ve svém úsilí nepovelevovalo, ani v okamžicích, kdy i jemu samotnému hrozilo během japonských náletů smrtelné nebezpečí. I lehký křížník Santa Fe, vlajková loď kontraadmirála Dubose, veditele zvláštního operačního svazu, souseděného kolem obou poškozených plavidel, se během posledního japonského náletu ocitl ve vážném nebezpečí. Několik minut poté, co byl zasažen Houston, na něj zautočil torpedový bombardér typu Nakajima 97, ve spojeneckém kódu nazývaným Kate. Santa Fe, který na rozdíl od Houston mohl volně manévrovat, se naštěstí dokázal svaženému torpedu vyhnout. Jeho protiletadloví dělostřelci navíc Kate zasáhli, leton se po expozi vzduchu rozlomil a obě hořící části dopadly těsně před přídi lodi, která ohnivým ostrovem proplula vysokou rychlostí. Po odražení útočníků se Santa Fe přiblížil k Houstonu, a kontraadmirál Dubose se megafonem zeptal. Je vaše situace beznadějná? Kapitán Behrens z odpověděl. Není beznadějná, ale je vážná. Na to Bérenc admirála požádal, aby ostatní rodiny skupiny převzali asi 300 mužů jeho posádky. Na vlečeném Houstonu jich nebylo potřeba a v případě, kdyby se situace náhle zhoršila, by jejich životy byly zbytečně ohroženy. Dubos Vydal potřebné rozkazy, připojil doprovodné torpédoborce, byla přetažena lana se závěsnými sedačkami a zahájena evakuace posádky. Na Houstonu nakonec zůstalo jen asi 200 mužů. Tokijský rozhlas každý den oznamenal potopení dalších amerických lodí a po určitou dobu dokonce i velitel spojenectvého lodstva, admirál Toyoda, ovlivněn hlášením letců vracejících se z náletu věřil, že se podařilo 38. operační svaz zdecimovat a že skupina lodí chránících dva poškozené křižníky je jediné, co Holzimus zbylo. Proto vysílali jednu leteckou formaci za druhou a dokonce i druhý úderný svaz hladinových plavidel viceadmirála Šimi, aby nepříteli zasadili poslední úder. Dvě letadlové lodi, křižníky a torpedoborce, doprovázející Houston a Kenberu zažívali horké chvíle. Kontradmirál Dubos i velitelé jednotlivých plavidel skupiny si dobře uvědomovali, jakou roli jim velitel loďstva přidělil a s černým humorem svoje uskupení pojmenovali návnadovou divizí číslo jedna. Jak je záměr vlákat Japonce do léčky pro návnadovou divizi nebezpečný věděli holzy a Duboseovi odesla lakonickou depeši, nemějte obavy. Dubos odpověděl, nemám obavy, jen žasnu a čekám. Ale nejlépe vyjádřil pocity posádek návnadové divize velitel lehkého křižníku Birmingham, když signalizoval kontradmirálu Dubozovi. Teď vím, jak se musí cítit žížela na rybářském háčku. Nechybělo mnoho a druhý údenný svaz viceadmirála Šimi by se byl ocitl v pasti nastažené holzim. Ale 16. října ráno, když východně od Okinavy torpédoborce svazu doplňovali spotřebované palivo z bohatších zásob křižníků, zaútočili na ně dva americké palovní letouny z letadlové lodi Bunker Hills z operační skupiny 382 jedné z o něch dvou, které Holzi držel v záloze pro případ, že se podaří Japonce vylákat. Útok dvou osamělých letounů byl odražen a nespůsobil japonskému svazu žádnou škodu. Důležitější však bylo, že viceadmirál Shima pojal podezření, že americkému lodstvu musí zbývat daleko více sil, než se jeho nařízení domnívají a proto se dá na opatrný ústup. Když později toho dne japonský letecký průzkum objevil silné uskupení nepřátelských letadových lodí na přístupek k Filipínskému moři, zneklidnil i admirál Toyoda. Nařídil sice námořnímu letectvu, rozmístěnému na letištích na Okinavě, Tchajvanu a Luzonu, na americké lodstvo udeřit, ale pokud šlo o druhý úderný svaz a viceadmirála Šimi, uvědomil si, že ve, stru, střetnutí s mnohanásobně silnějším protivníkem nemá naději. Proto mu přikázal odplout do bezpečné blízkosti souostroví Ryukyu. Bylo evidentní, napsal zklamaný Holzy, že nepřítel obdržel hlášení o spozorovaných operačních skupinách 38.2 a 38.3 a stáhl se dřív, než mohla past sklapnout. Japonské letecké formace které 16. října na Toyodu v rozkaz zvlétli k náletům na hlavní síly 38. operačního svazu, většinou své cíle vůbec našly, a pokutano ano, byly útočící letouny zničeny dřív, než mohli svrhnout pumy a torpéda. Série protiútoků, které japonské letectvo podniklo od 12. do 16. října na operační skupiny amerických letadlových lodí východně a jihovýchodně od Chajvanu, zdaleka nesplněla očekávání japonského vrchního velení, přestože v jejich průběhu užilo několika set letounů. Je třeba si povšimnout, že proti 38. operačnímu svazu vzlétaly výlučně letouny z pozemních základen a podle názoru zastávaného do té doby mnoha vojenskými odborníky mělo být takové střetnutí pro letadlové lodi osudné. Průběh letecké bitvy u Tchajvanu však prokázal, že silná uskupení letadlových lodí a jejich doprovod disponují dostatečnými obrannými prostředky. 38. operační svaz nestratil ani jednu loď. Pět dnů trvající bitva mezi japonským letectvem a svazem amerických letadlových lodí skončila 16. října. Admiral Holzy měl nyní zahájit operace bezprostředně předcházející spojeneckému vylodění na ostrovu Lajet, konkrétně napadnout cíle v severní části Filipínského souostroví. 17. října však udeřila na japonské základy na Luzonu pouze operační skupina 38.4 admirála Davisna. Skupiny 38.1, 38.2 a 38.3 admirálu McCaina Bougena a Shermana ještě nějakou dobu vyčkávali, zda se přece jen neobjeví japonské loďstvo, snažící se najít a zničit rozptýlené zbytky 38. operačního svazu. Ale Japonci po stažení skupiny viceadmirála Šimi další hladinové síly nevyslali. Když Holzy pochopil, že se nepřítel nedočká, užil k útokům na Luzon letadlové lodi všech čtyř operačních skupin. Ve středu 18. října napadly letouny z Vaspu, Hornetu, Franklinu a Enterprise velká letiště nacházející se severně a východně od Manelské zátoky a Manelský přístav. Ve stejnou dobu letouny z Interpaidu, Hancocku a Bunker Hillu ze skupiny admirála Bougena útočili na Luang a Apary, na severním Luzonu a na blízký ostrov Kaminguin. V ranních hodinách 18. října odstartovala spalu pletadlových lodí operační skupina 384 4 kontra admirála formace stíhaček a bombardéru s úkolem napadnout letiště Nielsenfield a současně pořídit fotografie manelské zátoky a přístavu. Když se ukázalo, že v zátoce kotý velký počet nepřátelských plavidel, vzlétli v půl druhé odpoledne palubní letovny k dalšímu náletu. 13 stíhaček Centerprise a 12 z Franklinu mělo paralizovat japonskou stíhací ochranu s tím, že poté zautočí silná skupina střelhlavých bombardérů typu SB-2C, bojové jméno Helldiver, a torpédy vybavených Avengerů doprovázená dalšími 12 stíhačkami Hellcat. Na tocánem zužil tajfun, který svým okrajem ovlivnil počasí i v oblasti severních Filipín. Prudký vítr hnal deštěm nasáklé chochvalce mraků, které nad Mandelským přístavem vytvářely téměř souvislý příkrov. Čelní skla kabin blížících se stíhaček a bombardérů zalévaly proudy vody, a v některých chvílích klesala viditelnost až na pouhé půl míle. Ale v rohlezlé zátoce a za vlnolami jižního přístavu čekala lákavá kořist. Byly to desítky nákladních plavidel, včetně asi dvaceti velkých oceánských lodí.